i Syna, i Ducha Świętego. Miłość naszego Pana, Jezusa Chrystusa, łaska Boża, a społeczeństwo Świętego Ducha, a Ty z Wami, ze wszemi. Všemocný král, pravý hospodin zástupů, moje jméno je hrozné mezi národy. Nyní platí vám, kněží. Přece si ještě vzpomínáte, bratři, na naši vyčerpávající námahu. Ve dne v noci jsme pracovali, abychom někomu z vás nebyli na obtíž, když jsme vám hlásali Boží evangelii. Vy však si nedávejte říkat mistr, jenom jeden je váš mistr, a vy všichni jste bratři. A nikomu na zemi nedávejte jméno otec, jenom jeden je váš otec, a ten je v nebi. Ani si nedávejte říkat učitel, jenom jeden je váš učitel, Kristus. Svatý Hubert byl to biskup. Legenda vypráví, že hledal útěchu v lovu a na Velký pátek se setkal s jelenem, kterému mezi parohy svítil kříž. Uslyšel při otázku, proč stále jen hledáš a lovíš zvěř? Je na čase, abys začal hledat Boha. Pod vlivem tohoto zážitku se Hubert rozhodl věnovat svůj život službě Bohu. Pane, dnes i na mne se díváš, tvoje půsta vyslovila mě jméno, svojí lodku. Za vás vydám.